Výuku hodnotím velice výbornou. Daný předměty tematických setkání byly ze strany lektorů se vší přesností, precizností vysvětleny, uvedeny i příklady. Byly zodpovězeny i otázky nás žáků, dalo by se říct. A ze strany lektorů musím říct, že jejich práce je velice precizní. Chovají se vůči dalším lektorům nebo jakoby žákům rovný s rovným. Opravdu na lektoři klobouk před něma dolů.